Ahoj Kroměříž, my jsme Kiss Forever Band a 1. července budeme na Revival Festu ve Floridě Exhibition Centrum a začíná to celý v 1:30 odpoledne a Kiss Forever Band bude na pódiu v 10:30 večer. Buďte tam a uděláme nějaký rošambo. Be there, be coming, rock you, rock you, rock you, rock you.